Přijde tady tý pokladnice, jo? A já nepřijdu tady z té pokladnice. Jo, ty jdeš jen tak kola, tak to zajist nebudu. Ne, já jsem si včera přinesl máme tu krabici a teď stojím. Jo. Já jsem John Kerry, ale potom, co jsem prohrál volby s Georgem Bushem, tak jsem tak trošku udal. Opustila mě manželka a prodala se do rodiny Bushů a vzala si Shellyho bratra Billy Bushe. Ale ještě mě oškupovala jak brambor, protože jsem chudej, mám dluhy, nemám peníze a mám hlad. Jo, a ještě mám sluchátky. Cože? Ale bych řekl, to je docela velká náhoda, protože já jsem Billy Bush, bratr George Bushe od toho doby, jako co zvolil mýho brátu za první, protože se stalo. Chtěl bych se místo přes sebe. My mám milionový příjmy, prostě úplně fantastický. Žiju s mým jeho manželkou terasou, tím bývalým barákem, mám tu tvoji televizi, na kterou si šetřil 5 let, jako každý den jdeme na večeři, luxusní limuzínou, do luxusní 5hvězdičkový restaurace, na biftek, na kaviár, prostě luxus, to ti řeknu, tyjo. Fakt něco výborného, no. Je to prostě výborný život, no, hlavně jsem zdravý. A jak se měj, čau. No. Můžeš říct mi, aby se narovnala? Narovnej se, holko. Prosím tě, takhle se šoupni. Taky, dolů. Já jsem vzpomínal, že starý časy, na ty doby. Jo, a kluči, vzpomínáte na ten článek od Aličího, Bujakaš. To bylo vypadárné. Aha, co to máš tu Máriu? Jungle is massive. Wicked. Jungle is massive. Wicked. Jungle is massive. Wicked. Incredible. But big up, and the original jungle is massive. The original dancehall jungle is there. Generally, if you're alongside the MB, the world is in trouble. I will tell the murderer. It goes. I am it.
na co tady čekáte? Na Titanic. Proč? Proč? Máte tam nějakého známého? Jedeme do světa. Ale to víte, on tam taky jel teďko ten můj brak, co zavraždil toho Inda z té Indie. Brak, víte, já jsem jel ze Španělska a tam jsem potom šel k Indiánům. A našel jsem tam Clinta Eastwooda. Víte, kde je Clint Eastwood? Ten mi říkal, že tomu vrahovi učil hřebce a na tom hřebcovi on ten vrah ujel do neše, tam si vzal to jídlo, ten jed. A komu to Tady sebe? jsem měl vzorek. Komu to chceš? Počkejte, já jsem to k tomu ještě dostanu. Ještě je slovíčko. No, a ten vrah potom otrávil toho Inda a vrátil se do Evropy. Jenže teď se vrací uklidit stopy. Jenže jel na Titaniku. A rozsudek byl smrt, tak jsme tam poslali ledovec a... No Titanic se potopil, vy to nevíte? Dané.